Nedělal to představit. A to je popíš. To je poslušený karita. Máně číkalo zuby. Jako Láďo. A teď já teďka koš. Tady. To byl služení. Ukradni na mě. Ale teďka, to jsem koupila i měsíce. Klášťům. Máte tam vložky. Paráda. Měla takový na vložky. To je papír, víš co? To bylo vada. To otevírám, ty vole. Jako koše většinou smrdí, no, jako. Ale nám ne tolik. Mám ještě víc. Já musím to než za oknem, viď. To na venku, ale táta šel s tomu stromku, viď. To to poklepal. Ale je potočil to stromek k ním, ne? Ale on tako tam schovaný a ten stromek je tako sekejval, ne? Ale jenom po to vyšel, viď. Všichni do stromku. Jak to zkoukej, tam někde není díra. Koukej, že ten strom je díra, ty vole. Že se vlastně nějak udělal, vyšrouboval. Do věcičky, ne? Ale jednou jeli. A my máme nejsvý stromek. To. Ty tak to vládeš, se nezapůjde. On má taky. A já to ty krám. A to je šmarko. A já bych ty vole. Nebo, no. Ty vole. Já to ty pak přípala jako. Taký svině. Vyšli z Bechova. A blešky, když bydlet z Bechova. A blešky na stůl. Tádí! Tebe! Skutečku Víte štítka, ne? Bylo to Atika? Jaká pošlekle, tak skočila nám. Co je? A to bylo? Tak také máš. Tak je dobrý. Smrdí, a ty máš ty chlupy. Tyhle ten humus, to je šedivý popáníčko. No to máš na tom gauči nahoře. To je taky humus. Zvykla štěvla na kolenou pomalu. Jak udělala, že mu musí být štěvkou. To bylo ta holka. Chtěla by, jaký máš, ne? Jaký drevný. Lesní byli. Res na to má. Ty se mi teče všude. Máš to chlastu, máš chlasta dole. No ale si jo, hej. Ty vole. Když se něco napil, k nebo dejchá. Ty když si většinou něco potáhneš, tak se ti jako blbě to dechá. No, víš. Ty tam potáhnu, vole. To je debilita. No. Impotence. Co má Láďa? Či se... Oplodní se sám. Co to má? Jo, Že je... Negramotický. Ne. Ježiši, my jsme se to učili, já jsem to nedávno říkala. Že si dokáže udělat spermie i vajíčka, kurva, já to vím. Negrodní. Nebo takový. A negrodní nemáš o děti. Jedno, máš. Já už to stopnu, nebo tady na to. Co? Ne, myčka ne, ty vole. Takže jo? Nechám tady. Nechám tady. Ne, už to stopnu, nebo fakt tady něco to, co to je to. Takže, první video v roku 2009, jo? A že bych to. Nazdar.